Tak, už tady jsme všichni? Ještě ne, ještě dobíhají a už asi jo. Tak, děcka, já vás vítám a já bych se vás chtěla zeptat, teda, už se tady scházíme třetí sobotu. Komu se ten zboreček nově líbí? Je krásný, že? A komu se líbí domeček, ve kterém bydlí a jeho pokojíček? Taky máte krásné pokojíčky, že jo? A kdo rád chodí do školy? A, to už tady moc těch rukou není nahoře, ale já vám chci říct, abyste si vážili, vážíte si toho vůbec, že tady můžeme v takovém krásném zborečku se scházet, že máte krásné domečky a že můžete chodit do školy? Vážíte si toho? No, někdy, jo, někdy se chováte, třeba já vidím, jak děcka mají hračky nějaké, hodí to na zem, že? Někdy si toho nevážíme. A já vám povykládám o chlapci, který právě neměl žádný zboreček, žádný domeček, nechodil ani do školy a dokonce neměl ani maminku, ani tatínka. Byl to sirotek. Víte, co znamená sirotek, že? To je to právě, že maminka a tatínek zemřeli a on byl sám. A vyrůstal sám na ulici. Občas mu tam lidé právě dali nějaké jídlo. Neměl takové krásné šaty, jako máte Měl je roztrhané, špinavé, protože se neměl kde umýt ani. A on tak přemýšlel, ten příběh se stal už velice dávno, a on tak přemýšlel a říkal... Ale já takhle nechci žít. Já musím proto něco udělat. Ale byl to malinký chlapec. A víte, co on se rozhodl? Pracoval, on ještě nemohl, ale on řekl: Já zajdu za naší královnou, byla to královna Viktorie, a já zajdu za naší královnou a řeknu jí: Jestli by mi nedá nějaké penízky, abych mohl zajít do školy, učit se a tak bych si potom mohl a ji vydělávat, protože bych už byl nějak něčím vyučen, že? A tak se vydal k tomu paláci. Šel k bráně a kdo tam stal? Vojáci. A on tam šel a ten voják říkal, co potřebuješ, chlapečku? Já chci mluvit s královnou. Voják se začal smát a říká, ty chceš mluvit s královnou? No my tě tam nemůžeme pustit. Utíkej rychle pryč, tady nemáš co dělat. Tak ho okřikl a ten chlapeček teda se otočil, šel a chtělo se mu, chtělo se mu plakat. Říká, tak je, já jsem chtěl mluvit s královnou, aby mi bylo dobře. Tak, tak sedl, začal zlikat, ale přistoupil k němu jeden pán, on to všechno pozoroval a říkal, ty chceš mluvit s královnou? No chci, ale tam jsou vojáci a oni mě nepustí k ní. Tak pojď, dej mi ruku, chytni se mě pořádně, neboj se a věř mi. A šli spolu. Jenže jak se blížili k tomu vojákovi, tak voják vzal rychle zbraň, a chlápeček se polekal. Říká, on nás asi zastřelí. On už mi jednu vyhnal a teď už použije zbraň. A úplně s ním škublo, ale ten voják vzal zbraň, aby zasalutoval, aby vzdal takovou poctu tomu pánovi, který s ním šel. Tak chlapeček jenom takový zůstal, díval se, pustili ho, tak byl rád, jenže přišli až ke dveřím, a tam byli další vojáci. Tak klapeček začal couvat a ten mu říkal, co se bojíš? Já jsem ti řekl, neboj se, drž se mě za ruku a věř mi. A tak šli k těm vojákům, vojáci zase pozdravili toho pána, pustili ho dovnitř, šli do krásného sálu, ten chlapeček se jenom díval, nevěděl, na co se má rychle dříve dívat. Tam bylo všechno nádherné. A on říkal: No jo, ale královna se no, asi nebude chtít mluvit. A ten muž říká: Neboj se. Já jsem její. Víte, co byl? Ano, její syn. To byl princ. Já jsem její syn, neboj se. Počkej tady a já tady královnu přivedu. Tak chlapeček tam zůstal stát, opravdu stál, na nic nešahal, protože měl strach, že něco rozbije. A za chvilku přišla královna a dala se s ním do řeči, vyprávěla si s ním, říkala, tak ty si přišel o maminku, o tatínka a co potřebuješ ode mě? A on říká, já bych se chtěl něčemu naučit. Já bych potřeboval penízky, abych se mohl něčím stát a abych mohl být užitečný potom pro druhé lidi. A představte si, že ta královna mu zařídila dobré školy, aby mohl vystudovat, a postarala se o něho, aby měl i oblečení, jídlo, a z toho chlapečka se potom stal nějaký vzdělaný muž. Já bych vám jenom chtěla tímto příběhem říct, že i my se někdy bojíme, že jo? A někdy přijdou i těžkosti možná, že přijou i takové těžkosti, kdy tady ten zboreček bude zavřený. A my budeme mít strach. Možná, že přijdeme i o rodiče, o sourozence, ale co nám říká pán Bůh, pán Ježíš? Neboj se, pevně se mě drž a věř mi, protože na nás potom čeká ne takový palác, jako tam čekal na toho chlapce, jak tam byl a na nás čeká celé nebe a celá nová zem, pokud budeme věřit a pevně se budeme držet Pána Ježíše, který nás přivede ke svému Otci, k Pánu Bohu, že jo? Tak vám přeji, aby opravdu, když kdykoliv budete mít strach, jste si vzpomněli a řekli jste si, třeba i v duchu, říka, řekli jste si, nesmím se bát, musím se chytit Pána Ježíše a on mě tím vším zlým provede tak můžete si jít sednout.